střelecká sluchátka MSA Supreme Pro X. Ahoj, zdravím vás, vítám vás v tohle videa na novém kanále pro ty, kdo mě neznají, tak já jsem Honza. No a dneska se mrkneme na tyhle sluchátka, zkusíme to tady zbouchnout jenom tak rychle, jako zase takový další rychlej gear tip. Já tyhle sluchátka mám skoro od té doby, co jsem si udělal zbroják, koupil jsem si je Pár měsíců si myslím potom, takže už je opravdu nějakou chvíli mám. Jsem s nimi neskutečně spokojený a chtěl bych vám je tady představit, říct vám takový jejich asi hlavní výhody, proč jsem si je pořídil, a třeba takový nějaký nevýhody, který teďka znova, když bych kupoval, tak bych třeba zvažoval jinak a trošku, jak se mě třeba změnil pohled nebo jak to prostě je. Takže co se týče těchto sluchátek, tak jedná se o elektrický sluchátka s nižším odposlechem. To znamená to, že mají nižší od, odposlech všeho dění kolem a ty to vám elektronicky posílají dovnitř přes vepředu je mikrofon a vevnitř je reproduktor překvapivě. Vyznačují se tím, že mají opravdu velmi kvalitní zvuk, že ten odposlech je opravdu velmi kvalitní. Když to srovnám například s peltorama, které jsou i dražší, tak u těchto přijde, že ten zvuk je takový víc barevnější, nemůžu říct, že je kvalitnější, je takový jiný, ale přijde mi jako i živější, takový víc barevnější, přijde mi, že možná má i větší jakoby rozpětí, co dokážou, co dokážou zvládnout bez toho, aniž by zkreslili a je takový jakoby méně zkreslený ten zvuk. Takže opravdu s tím, s kvalitou toho zvuku já jsem hodně spokojený. Další jejich vlastnosti jsou to, že potom, když se právě střílí, tak vám dokážou odfiltrovat to střílení a když na vás bude někdo mluvit, tak vy budete slyšet to, jak na vás někdo mluví, ale absolutně ne, nebudou vám vadit ty výstřely, nebudou prostě tolik hlasitý. Ty sluchátka dokážou odfiltrovat určité frekvence o určité hlasitosti, tak aby to nebylo škodlivý pro váš sluch a to vám pustí dovnitř. Takže jakmile budete mít tyhle sluchátka na u svých uších, tak víte, že jste definitivně v pohodě a že nemůže nastat nic, co by pro vaše uši bylo prostě jakkoliv nepříjemný, teda jedině, že by to byl nějaký ultravýbuch, co by proniknul těm sluchátkám, nebo že by jakoby nedokázali dostatečně utlumit, ale pravděpodobně v tom případě by vám takový sluchátka, už by vám to bylo jedno, protože to by vám asi ublížilo mnohem víc, než to, že by vám, se vám stalo něco ušima. Jinak Opravdu výstřely všechny výbuchy a tak, tak tyhle sluchátka dokážou prostě odslonit a vy je neslyšíte, není to pro vás nějak nebezpečný, což je super. Jinak potom samozřejmě můžete nastavovat hlasitost toho odposlechu nebo to, jak nahlas budete slyšet právě ten zvuk uvnitř vašich sluchátek. Dělá se to tady podle, pomocí těch postranních čudlíků. Máte tady jeden na zapnutí, vypnutí, a pak tady máte dva, jedním přidáváte hlasitost, druhým odebíráte hlasitost, prostě ovládání je úplně jednoduchý a myslím si, že to je super, protože v jednoduchosti je krásný. Hlavní výhoda toho elektronického odposluchu je ale to, že vy u toho nejste jakoby zatemovaný, že to není jako když si zaspete uši, že člověk pak jakoby ztrácí takový šestý smysl a není mu to úplně příjemný. Díky tomu elektronickému odposlechu tak furt vnímáte svoje okolí, je vám, opravdu, je vám to mnohem prostě komfortnější, než když máte nějaký sluchátka, kterým jste utemovaný celkově ještě, co týče těch sluchátek, tak bych vám chtěl dát takový celkový doporučení a to, že vám doporučuji opravdu zainvestovat do něčeho kvalitnějšího, protože obyčejný sluchátka za prvý ten útlum nemají takovej, takže i tak se může stát, že se vám váš sluch bude jakoby víc opotřebovávat a za druhý to není rozhodně tak pohodlný, člověku se to nechce nosit, není mu to prostě tak příjemný a spíš naopak ho to štve, než když má něco takhle pořádného. Další dobrá vlastnost těchto sluchátek tak je to, že mají gelový tyhle polštářky. V čem jsou dobrý? Tak je to hodně dobrý, když máte například brýle, že vám to tolik potom netlačí tu nožičku od brýlí do vaší hlavy, tak rychle vás třeba potom nezačne bodat hlava. Je to opravdu příjemný a i jakoby nošení jich samotných tak je mnohem příjemnější než sluchátek, který tohle nemají. Když pak já na sebe vezmu něco obyčejného, tak se cítím opravdu vždycky hrozně oproti tomu, když mám takovýhle svoje sluchátka. Jinak sluchátka tyhle tak mají provedení toho, že máte tuhle nahoru přes hlavu. Máte prostě klasický sluchátka přes hlavu. Tady, na, tady vlastně ty toho uchycení přes hlavu tak je nastavitelný. Na obou dvou stranách dá se takhle posouvat. Ty sluchátka musí být spojený drátem, takže na to je potřeba potom myslet. Sluchátka jdou přidělat i na helmu, jdou přidělat, takže tady to vlastně rozděláte, použijete takový adaptéry na helmu, ty se přidělají na helmu a do toho se přidělají ty sluchátka tady bych chtěl říct ale jejich jednu velkou nevýhodu a to je právě tohle předělávání, protože je to jenom kus drátu, který vy musíte jakoby rozdělat a tady to předělat do jiného drátu, zase to zadělat a to, takže není to udělané na to, že to budete po každý přehazovat podle toho, jaký sluchátka zrovna chcete. Jo, je to opravdu, že buď je mám tak, nebo tak, nebo jako můžete to přehazovat, ale bude to strašně pracný. Ani nevím, jestli by ten drát počas třeba neprasknul tím, jak by se furt ohýbal, tím, jak byste to vyndávali a nadávali. Takže to vidím jako jejich velkou nevýhodu. Tyhle sluchátka tak se dělají i v provedení, kdy nemáte klasický, klasický tohle přes hlavu, ale máte takový, takový tenký pásek nahoru a druhý pásek potom dozadu za krk. Budete mít oba dva odkazy dole v popisku, jestli je někde najdu. Ty jsou potom vhodnější v tom, že vám budou mnohem líp do helmy. Já kdybych vybíral znova, tak bych je zvažoval mnohem víc. Líbilo se mně tohle, že tohle je zase takový rychlejší, člověk to prostě vezme, nasadí to a uh, může jít prostě střílet, zapne to akorát a je good to go. Když to tam mělo přišlo takový složitější, má to ale tu výhodu, že tam ten model, nebo tam to provedení, tak bude právě pod helmu mnohem líp. Tady, když bych to chtěl dát pod helmu, tak to tam musím nějak tak jako speciálně zavlíknout, potom to tam bude ale nebude to, nebude to, prostě ono. Já mě to nebaví tohle dělat, úplně mě to štve, ani mě to osobně nevyhovuje. Takže za mě, když bych to chtěl na helmu, tak bych to hodil na ty adaptéry, ale tím, že se to musí přehazovat, tak tyhle sluchátka používám prostě takhle, jak jsou. Máme, když mám šeltovku a na helmu potom mám druhý. Což jsem původně tak neplánoval, myslel jsem, že budu mít sluchátka jenom jedny, akorát se ukázalo, že na tohle úplně nejsou vhodný. Pokud byste plánovali je sundávat, tak vám doporučuju vzít si je s rozepínatelným tajletím vrškem. Já nevím, jestli se ještě, ještě vůbec dělají s nerozepínatelným. To kvůli tomuhle kabelu, kterým to je spojený, abyste si to mohli rozepnout a právě to dát potom pryč. Jo? Když to máte nerozepínatelný, tak to se dělá tak, že se to prostě rozřízne, potom si na to nějaký rozepínatelný koupíte, anebo to pak máte prostě furt na a já vám to jedno, protože tenhle prostě zahodíte se týče toho druhého provedení, tak opravdu tam je právě hlavní výhoda toho, když to chcete dát pod tu helmu, protože to můžete helmu akorát nasadit a budete s tím naprosto v pohodě. Sluchátka jinak fungují na dvě a baterky, které se tam dávají tadyhle do té jedné strany, nemají na každý, ale mají to jenom na jedný. Takže že by to bylo nějak nevážný, byste nepoznali. Já ty sluchátka mám fakt jako dlouho a teď jsem se jak uvědomil, že já jsem v nich neměl baterky ještě, tak doufám, že mě to jako nečeká teďka někdy v blízký době. Každopádně vydržíte opravdu dlouho, co jsem to já sám teďka překvapený, když o tom tak přemýšlím. A za mě hlavní výhody jsou opravdu ty gelové polštářky, které jsou strašně pohodlný A potom ten hodně, hodně kvalitní zvuk a i to celkový provedení toho, že je to rychlý a jsou opravdu sluchátka pohodlný a je příjemný je nosit. Nemáte k tom utemovaný pocit, mají dobrý zvuk a je vám to opravdu příjemný na hlavě. Jedna nevýhoda, nebo další nevýhoda těchto sluchátek je to, že je to horší, když to chcete připojit na vysílačku a udělat to, jakoby, že budete přesně komunikovat s vysílačkou. Buď jsou na to takový jakoby, kity, které má to předěláte, takový přídavní sady právě pro komunikaci s vysílačkou, a nebo je druhá možnost koupit si tyhle sluchátka v provedení právě už s tím mikrofonem a s možností připojení k vysílačce. Ty jsou samozřejmě zase dražší a normální střelec to definitivně nepotřebuje. Já bych normálním lidem doporučil asi něco takového. myslím si, že jako většina lidí ani nepotřebuje helmu, takže dát si nějaký sluchátka rychle přes hlavu je super a... Za ty peníze, tak dostanete opravdu hodně hodně topový sluchátka. Co se týče potom helmy, tak bych dost zvažoval, jestli nejít radši do Peltorek, než do těchto těch sluchátek právě v komunikačním provedení. To se týče helmy, jak tam se spíš třeba předpokládá to, že pak člověk funguje v nějakým týmu a potřebuje mít možnost komunikace s vysílačkou. Takže spíš jakoby na ty účely bych potom přemýšlel o těch druhých sluchátkách, anebo bych to právě zvažoval Peltory. Ale zase je tam ten jakoby rozdíl toho zvuku, každý mu bude se něco jiného, takže pak si myslím, že definitivně stojí za to si to víc vyzkoušet, ale to už se hodně oddalujeme od těchto sluchátek, který si myslím, že bychom tímhle měli představený a já vám tadyhle sluchátka můžu doporučit, jestli hledáte nějaký kvalitní střelecký sluchátka pro prostě civilnější používání, a taktický používání bude jako taky s nimi dobrý, rád říkám, jako to přidělání na tu helmu, je to takový, že má to prostě svoje určité nevýhody, ale určitě vám tadyhle sluchátka můžu jenom doporučit, já sám jsem s ní neměl m, žádný problém. Jinak budu moc rád, když napíšete nějaký dobrý komentář, jestli jste tyhle sluchátka zkoušeli, případně jaký sluchátka používáte vy, budu moc rád, když tady dáte like a pomůžete mě v boj proti YouTube algoritmu a jako vždycky. Ať máte jakýkoliv sluchátka, tak hlavně nezapomeňte pořádně trénovat a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se a čus.